Tím sportem naším se dá nikoli živit, ale dá se tím sportem živořit. Na základě tady toho si hledám další nějakou metu. A tím je to lyžování v zimě. V zimním lyžování tě nepoštípou hovada, ovádí. Jo? Při tom letním tě může něco takového potkat. I zmije tě může tam uštknout. To jako když si tam někde sedneš u startu, tak hezkých sportů není moc. Špičkový sport už není pro normálního člověka, protože normální člověk má milovat, být vzdělaný, já nevím co všechno prostě, když ten člověk musí obětovat život tomu, že bude skákat 2:30 prostě. Od rána do večera na nic si nemyslet.